Sparta do toho, nejkvalitnější zápasový program v České republice. 80 strán. Prohráli jste 2-0, jste smutní, ale asi se nemáte za co stydět. Tak já nevím, já myslím, že ne, protože myslím si, že první poločas byl naprosto v naší režii, když jsem se bavil s klukama, co se dívali z vrchu, takže říkali, že jsme byli jasně lepší, takže myslím si, že žádnou hambu cítit nemusíme. Škoda ale byla, že jste z těch vyložených šancí nedali aspoň dvě branky. Tak to je pokaždý škoda, když nedáš vyloženou branku, ale prostě tak, o tom je fotbal. No. Sparta byla dneska opět šťastnější a vyhrála 2-0. Co ten výsledek pro vás znamená? Vy jste se měli bodovat, že jenom tak můžete zůstat ve hře, o třetí místo asi se nevzdáte. Tak výsledek, já nevím, ze Sparty 2-0, s tím, co jsme hráli, já nevím, prostě tady asi už nám zbývá jenom pohár a tam je cesta ještě dlouhá, ale samozřejmě ligu odjede naplno a pokusíme se získat co nejvíce bodů a co nejlepší místa. Tak vzhledem k průběhu prvního poločasu, tak je to určitě krutá porážka. Kdybychom tady vedli 3-0, tak Sparta nemohla říct ani půl slova. A bohužel, no, nedali jsme šance a druhý poločas jsme na to dojeli. Jim stačila jedna standardka a se nám stali. Zlomil vás ten první gol, který jste dostali, že jste museli odevřít hru?
Tak odevřít hru, myslím, že jsme tady hráli dneska otevřeného fotbal a nehráli jsme tady žádného Zandiora, takže si myslím, že jsme to ani moc otevírat nemuseli, ale tak určitě jsme se vytlačili dopředu a neřekl bych, že nás to zlomil, snažili jsme se ještě vyrovnat, měli jsme tam ještě nějaké šance a říkám bohužel, kdyby jsme vedli o poločase 2-0, tak se nám ten druhý poločas hrál jinak. Jste vás dneska lepší tým prohrál? Dá se to nějak schrnout? Proč? Tak to je vždycky, tak to je to, je to... Je to o tom, které tomu stvorá gól a prostě my jsme v prvním poločase nedali a tam prostě je to otázka o tom, když se hraje na Spartě, tak ten gól se musí dát a se hraje tomu soupeři potom daleko líp a potom přišla nešťastná situace, kdy ten balon po nějaké standardce tam prostě kouke se ještě s tím nějakým obloučkem dál a potom může to vabang, jako jsme hráli, chtěli jsme vyrovnat, ale bohužel. Vyhovujou vám zápasy, kde je úkol pro vás jasně daný, dneska to bylo evidentně hlídat Kvěukého, což se dařilo, že jo, tam ten rok, to je standard, že jo, kde se dělou věci jiného ražení. Tak ono je to, ona Sparta hraje celkem čitelnou hru, jednoduchou na Kvěukého, my jsme tu taktiku měli zvolenou výborně, akorát říkám, tomu jsou doopravdy mladé, Sparta má zkušenější mužstvo a prostě ten gól tam vždycky nějak dá a zase to prokázala. Říkám, u nás my jsme mladé mužstvo, nebo kluci jsou mladí a šance, co jsme měli, tak jsme s nima naložili tak, jak jsme s nima naložili, ale odjíždíme tady s tady máte styčenou hlavou, prostě nemáme se za co stydět, chtěli jsme tady ukázat, že ten fotbal hrát umíme, akorát nebyli jsme tak produktivní, což nastalo samozřejmě body, ale jediný úspěch, co nás může hřát, je to, že jsme předvedli dobrou hru a myslím, že se nemáme fakt za co stydět. Já musím pochválit naše hráče, protože ten výkon, který jsme předvedli, patřil mezi ty jedny z nejlepších, který jsme letos v lize předvedli. Hlavně protože to bylo i proti Spartě a na Spartě v prvním poločase jsme hráli velmi dobře jsme získávali pomocí pressingových situací míče, vytvářeli jsme si spoustu šancí. Bohužel Blažek dneska měl velmi, velmi dobrý zákroky a i jednou jsme trefili tyč. Druhý poločas Sparta už hrála mnohem víc defenzivněji, hrála tam více defenzivnějšího hráče, bylo to pasivnější a ten fotbal už neměl takový tempo a hrál se spíš uprostřed hřiště bez šancí a bohužel z jedné pološance jsme inkasovali a to rozhodlo zápas. Co to pro vás znamená z hlediska bojů o poháry v lize? To vůbec nevíme, ještě mám čekám, jak dopadne Jablonec, jo, jak bude hrát v neděli a budeme čekat na ten další výsledek a máme ještě 5 kol, je to 15 bodů, uvidíme, no, kdyby Jablonec vyhrál, že ta ztráta veliká. Tady po tom zápase si asi můžete říct, škoda, že jsme neproměnili šance, jinak? Ne, nemůžeme si říct, my prostě ty šance musíme proměňovat. Jako pokud chceme být úspěšní a pokud chceme být, tak ty šance musíme proměňovat a zhořili jsme na tom už několikrát, i když dneska ta hra byla výborná.